Počkej, ještě nemá toho varhánkovatý. Ne, on už se koupil docela dlouho, když kupoval. Bez jedna Co ti? Tak ještě ber. O to jo, on je krápem, že jo. Krokodila, krokodila, no. Tady nedělej vlny. Chceš ho vyndat už? Ne. Chce se poplavíš, Ježiš. A to. Víš, jak ho nazereme, až ho budeš sušit. No, no. On je docela v pohodě v tomhle tom, no. Nevím teda jak teď, ale myslím si, že to... Uvidíme. Mogučku. Ten je